Ahoj, dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry One Military Camp ze strategie, kde buduji svůj vlastní vojenský tábor a následně se snažím získat zpátky území, které mi obsadil zlý dragon. Já jsem trošičku trénoval za kamerou vojáky, trošičku jsem vycvičil několik specializací, nastavil jsem pár cílů na trénink, tak uvidíme, doufám, že dneska splním několik misí. Vidíte vlevo nahoře, že mám 56 000 mincí aktuálně a každý den přicházím o 5,5 tisíce mincí. Je to hlavně z toho důvodu, že mám zatím pouze dvě území, které jsem obsadil nebo která mi patří. Z každého území mám 5 tisíc, to znamená 10 tisíc celkem. No a celkem dávám naopak 15 tisíc za denní vlastně gáži, to znamená nějakou, řekněme, denní výplatu nebo nějaký žolt, je jedno, jak tomu budeme tady říkat. Tady máme unaveného vojáka, takže já mu dám, aktuálně nastavím volno, dám mu odpočinek, no a podíváme se na mise. Já tady potřebuju špiona, potřebuju nějakého letce na tu první a třetí misi, ale mohl bych aktuálně uskutečnit tuhle tu druhou misi, to znamená misi, kam potřebuju nějaké dělostřelectvo a tu výbušninu. Díky i za doplnění v komentářích, já používal pyrotechnik, určitě by šlo používat i ženisté, takže i tuhle tu specializaci můžu používat. No a já zkusím na tuhle tu misi vyrazit. Dva experty na výbušniny bych mít měl, koukneme se, jestli máme dva experty na výbušniny, tady máme jednoho, takže já jenom pošlu vlastně tady do té budovy, no a můžeme tedy zaútočit, takže koukneme na tuhle tu misi a jdeme na ní. Tak, koho použijeme tady? Tady můžeme samozřejmě použít furt buď Sofii, 156 bodů útoku, už by byla na své druhé misi, asi jo, asi použijeme zkušenou Sofii. No a tady k ní použijeme, máme tady neskušené vojáky, kteří zatím nebyli na žádné misi. Máme tady Emu, máme tady Ife a máme tady Lorenzo, takže já bych použil asi Emu, ta má poměrně dobrou budoucnost díky tady k své charakteristice. No a už teď jsem na 61% šance, že vyhraju a k tomu si vyberu, tak pošleme Ife a pošleme ženské komando. Paráda, za vítězství bych dostal 10,5 tisíce penízků, skoro 80% šance na úspěch. Zahájíme misi, no a vrátíme se zpátky do tábora, protože aktuálně tady k mise bohužel probíhají jenom tak, že čekáte. Nic s tím neuděláme, nic na tom neurychlíme. Je to trošku škoda, trošičku mě tohle to zklamalo, když to tak řeknu. Čekal jsem, že to bude třeba trošičku zajímavější. Tak, my tady máme, chybí nám pracovníci. Proč nám chybí pracovníci? Může to být samozřejmě i tím, že jsem je nechal odpočívat, ale může to být i tím, že ještě nestihli přijít do práce. Jo? Vidíte, že přišla do práce a už nám to tady nesvítí. Protože aktuálně dochází vlastně ke střídání stráže, mění se služby, jo? Denní a noční služby ve hře máme, takže aktuálně končí vlastně denní směna, a nebo denní služba a nastupuje noční služba. Já tady mám 5 možností ve výzkumu, protože mám 471 bodů výzkumu, takže můžeme něco zase odemknout. Můžeme odemknout tady u tréninku, můžeme odemknout, a my to budeme potřebovat, takže musíme odemknout budovu, abychom mohli udělat specializaci pro špiony, abychom mohli udělat specializaci pro letce, no a potom také budeme potřebovat posádku tanku. Takže já udělám aktuálně tady ke specializaci pro špiony, odemknu za 450 bodů výzkumu, no a budeme čekat ještě na další body výzkumu, protože špiony potřebuju tady na tuhle tu první misi. A abych měl špiona, tak potřebuju mít vojáka, který má minimálně na 70 bodech inteligenci a k tomu také vlastně rychlost. Takže když se podíváme třeba tady na Cheryl, tak vidíte, že ji mám nastavenou jako budoucího špiona, ale stále nemá těch 70 na tréninku rychlosti, nebo tady na té rychlosti. Další, kdo by teoreticky mohl být další špion, opět tu moc lidí nemám takových,
protože ta rychlost není úplně to, co by mým lidem, mým vojákům šlo ze všeho nejlépe, což je trošku škoda a musím na to máknout. Já tady kouknu, jestli nemůžu někoho verbovat, tady máme jednoho, co tenhle ten, případně lékař, určitě by se hodil někdo, kdo tohle rovnou pošleme pryč, simulanta, tady k party woman nechcem, taky nechcem. Lékař, tady ta má co, pomalá jakoby rekonvalescence, taky nechci, jestli to dobře chápu. A tohle bychom mohli možná poslat a najmeme ho, uděláme z něj vojáka a pošleme ho taky na cvičák, trénovat tu rychlost. Já tady mám aktuálně 9 lidí, vidíte, na cvičáku, to znamená 16, jak tam pošleme 10. Tady k nechci. Takže nebudu najímat další vojáky, protože samozřejmě každý voják, kterého najmu, musím mu platit gáži. No a roste mi tady ztráta těch financí, roste mi tady ztráta těch penízků. My můžeme samozřejmě také hru zrychlit, můžeme tady dát dvojnásobnou rychlost. Já to občas používám, ale musím říct, že je to potom docela dobrý fofr a docela dobrý mazec stihnout to všechno sledovat, aspoň pro mě. Třeba je to tím, že nejsem úplně zvyklý ve hrách používat tyhle ty vysoké rychlosti, že hru většinou nemám od toho jako prolítnout jí jako kulomet, ale opravdu spíš si jako užít. Tak, každopádně, já tady vrátím normální rychlost. My jsme splnili misi, takže se podíváme. No jasně, vítězství. A doufám, že všichni se vrátili v pořádku a že jsme o žádného vojáka nepřišli. Paráda. Super. Paráda. Všechny 3 ženy se vrátily v pořádku, bez zranění a přinesly 10,5 tisíce mincí. Paráda. Co tu máme dál? Jo, takže teď potřebujeme na každou misi, teď potřebujeme jednu tu specializaci z toho dalšího řetězce. Já když se kouknu tady u tohohle paňáčka, to ukážu. Tak, tam mě to nepustí, protože je zraněný, takže tady. Teď potřebuju vlastně specializaci vždycky z tohoto řetězce, to znamená špion, pilot, řekněme, a posádka tanku nebo tankista. Takže tohle to teď musíme vycvičit, vidíte, tam máme nějaký požadavky, tankista je síla a přesnost na 70, 50 zkušenost, letec je rychlost a síla plus 50 zkušenost a špion je rychlost a inteligence plus těch 50 vlastně zkušenost. Všimněte si, že tady můžeme mít také instruktora a instruktor musí splnit úspěšně 5 misí. Já aktuálně bych měl mít ženu, které splnili tady 2 mise, myslím si, že to je aktuálně nejvíc, kolik dokázali splnit, že na 3 misích zatím nikdo nebyl. Ale teď si tím nejsem úplně jistý, já myslím si, že ne, 2 mise, ne, 3 mise nikdo nemá, takže maximum jsou 2 mise. Když se podíváme na mapu, tak vidíte, se mi stále ještě nepovedlo tohle z toho území zabrat, že tam stále ještě musíme bojovat, potřebujeme tam toho špiona, roste taky ta obraná síla, tady je teď 210, mám pocit, že ze začátku to bylo nějakých i 180, takže toho špiona, potřebujeme nějakého špiona, abychom mohli pokračovat, no a než budeme mít špiona, tak ono to chvilku samozřejmě také potrvá. Udělal jsem to trošku jako pořad o vaření v televizi, předpřipravil jsem si své vojáky a můžeme pokračovat, protože já tady aktuálně mám Cheryl Scott, která má 71 rychlost, 82 inteligenci a 78 bodů zkušeností, to znamená, že nyní s ní můžu postoupit na úroveň tady špiona. Já teď můžu, nebo měl bych mít možnost zaútočit tady na tu misi, špion, ženista a pěchota. Podíváme se na to, zkusíme, jestli to tam máme. Takže tady pošleme tady Emu, ta už na jedné misi byla. Pěchota, tak tady můžu poslat Sandru, 121 bodů, vidíte 2 mise,
Takže ta bude hodně dobrá. No a tady určitě pošlu tady tu Cheryl, pro kterou to bude už třetí mise. 154 bodů, 84% úspěšnost. To je paráda. Takže odstartujeme další misi. Já potřebuji opravdu penízky, protože mám nějakých 46 tisíc a hlavně každý den 7 tisíc do mínusu. Takže to potřebuji. A další, co potřebuji, jsou body výzkumu, protože já si musím tady právě v tréninkové sekci odemknout potom místnost nebo budovu pro letce a pro posádku tanku, což jsou specializace, které potřebuji na další mise, na to, abych měl specializaci na posádku tanku. Tak když se podíváme, tady jsem se zrovna podívat nechtěl, když se podíváme třeba tady na tohodle, tak specializace na posádku tanku potřebuje 70 bodů na přesnost a 70 bodů na sílu. Takže já tady můžu klidně nastavit tohle jako cíl. Teď krásně vidím, čeho musím dosáhnout, to znamená pošlu tuhle tu Yuko rovnou do posilovny, aby získala 70 i na síle. Já si samozřejmě nechávám i některé tyto základní specializace, jako je právě pěchota, jako je dělostřelectvo, jako je radista nebo ženisté, protože potom i ty potřebujete. Jo, nemůžu mít jenom samé špiony, jenom samé letce, jenom samé tankisty. Aktuálně neverbuju nové vojáky nebo nové rekruty. Je to z toho důvodu, že nemám právě moc penízků. Tady k William je nějaký unavený, takže já ho propustím teď, aby si odpočinul, takže mu dáme na chvilku volno. A tohodle zase naopak povoláme do služby. Tak a může jít sloužit Alonso. Pozor na to, když dáváte vlastně lidem volno, když dáváte to rest, protože vlastně mají staminu prázdnou, tak potom je musíte asi zpátky povolat. Jo? Všimněte si, že tahle stav furt odpočívá, takže já tady vypnu to rest. Poznáte poměrně snadno, když si dáte přehled vojáků, tak tady vlastně u baterky, u staminy mají úplně narváno, jo? Takže Milica tady taky jede na rest, takže taky ji probudíme a pošleme ji zpátky. Tady já klidně můžu přepnout na noční směnu, protože za chvilku bude začínat noc. Tady Oliver, to bude stejný případ, ne, tak Oliver zrovna odpočívá, takže ten si dobře odpočine, takže super. Ale ten už má sílu na 76, když se podíváme síla, takže buď pilot nebo tankista, každopádně já z něj určitě udělám už artilérii, ale pošlu ho dál ještě trénovat tu sílu, ať si sílu naplní úplně doplna. Každopádně tady jsem chtěl ještě dokončit tohle procházení. Co Sofia? Jo, tu jsem už dělal. Miliku taky. Hajt taky. Jakob tady další, který je na odpočinku. Francesco taky pošleme zpátky. Tak, a Francesco se nám ale z toho chudák roztůňal, je nemocnej, tak ho pošleme na ošetřovnu. Tak, dokončíme to tady. Tak, ještě tu máme někoho, kdo by byl potenciální Emir. Emir taky, takže taky už rest. Vidíte, ten má už tady natrénováno 94 bodů. To jsem přetrénoval skoro. A přesnost, tak z toho pak může být jenom tankista. Takže já zatím mu nebudu dávat žádnou specializaci, ale pošlu ho do posilovny. Nemusím dělat specializaci, protože stejně aktuálně nemám ani budovu na to, abych mohl mít tankisty, abych mohl mít letce, ale ty lidi si pošlu do té budovy. Tak, tady k tohle to nevypadá vůbec dobře, protože tady za prvý doktorka onemocněla nespavostí. A hlavně problém je v tom, že já pro ní nemám budovu, ve které bych mohl léčit nespavost. Dokončili jsme misi, podíváme se na to, doufám, že úspěšně, jasně, mise úspěšná. A doufám, že se všichni taky vrátili ve zdraví, bez nějakých známek zranění. Jo, dobrý, paráda. Vrátili se všichni v pohodě. Jasně. Paráda.
přibyly penízky. Všimněte si toho, že u některých těch vojáčků mám hvězdičky. Tady to bylo třeba u týhle týma hvězdičku. Je to jenom, že jsem si označil, abych tady měl potom vlastně přehled nad některými vojáky, jako tady třeba ty špioni. Jo, a to si tady jenom snadno jenom tady kliknete na hvězdičku, to je celé. Tak, my tady naskočili další mise, tak se podíváme, kterou bychom mohli udělat. Žádnou, protože buď potřebuji dva špiony, nebo potřebuji letce, nebo potřebuji tankisty a tady dokonce dvakrát letci. To jsou specializace, které bohužel nemám. A tady se ale podívám na zdraví. Já potřebuji odemknout tuhle tu budovu, abych mohl začít léčit. Takže postavíme tady k tuhle tu, já tomu říkám nespavost. Tak, no a potřebujeme doktory. Nemáme dostatek doktorů. Tady to udělám takhle. Penízky ubejvaj. Tak, jasně. Teď navíc ještě kromě penízků mi chybí energie. Tak, a tady to natáhnu. Semka, je to v síti. Tak, no, začínáme docházet lidičky, no, takže potřebuji nějakého doktora. Tady třeba tuhle si můžeme najmout jako doktor, medic, tady. Jo, jde tam kam má. A tady si najdeme tedy, co? Tenhle ten je co? Jo, tahle aktivita mi nepomáhá. Nepomáhá, protože je paráda. Takže hele, chlape, já tě pošlu semka, aby jsi si nahnal zkušenost, protože s tebe můžeme pak udělat špiona. Protože ty vlastně v tuhle chvíli, ty si sám nepřijdeš jinam, ale nahlásíš mi, což je super, že tahle aktivita ti nepomáhá k dosažení tvého cíle. Takže tady, jakmile mu naženu 50 bodů zkušenosti, můžu z něj udělat špiona a budu mít tím pádem druhého špiona. A to samý tahle tohodle aktivita nedělá, no tak jasně, no, tahle aktivita tě nedělá lepší, ale ber to tak, že když ti nastavím cíl, tak už ti to vadit nebude. Tady, co? No, to je to samý. No a tak já ti semka nastavím cíl na špiona a už by ti to vadit nemělo. A tady tohle je to samý v bledě modrým. A síla, tak to by nastavím cíl tady na tankovou posádku a už by ti to taky vadit nemělo. Tak a tebe pošlu sem. Jo, takže ono jim vadí, když dělají něco, co nepotřebují. Když máte prostě máte pěchotu, který má skoro 100 bodů přesnosti, to nějaký sniper skoro až, no a vy ho pošlete prostě na cvičák, tak nebude spokojený. Ale ve chvíli, kdy mu tam dám cíl a on potřebuje k tomu, aby splnil ten cíl, potřebuje trénovat tu rychlost, tak už spokojený bude. Už to bude bez problému. A jak už jsem mi říkal několikrát, trošku mi vadí tady, nebo chybí nějaký filtr, chybí nějaké filtrování, protože ve své podstatě potom, tady mi to přijde hrozně nepřehledné, jo. Tady prostě ty vojáci, přijde to hrozně nepřehledné ve smyslu, že teď třeba potřebuju ty špiony, potřebuju nějaké ty tankisty, letce. No a co který má, co který nemá, co u kterého musím trénovat, co u kterého nemusím trénovat a tak dále. Takže tohle to opravdu chce to hodně využívat, ty cíle a dávat jim tam vlastně ty cíle. Já když se podívám tady na nějakou budovu, jo, tak tady chybí pracovník, ale to by snad neměl být takový problém. Tady je problém v tom, že oni oba jedou na denní směnu, tak já tam jednomu dám noční směnu, noční službu a už tam človíček chybět nebude. Tak, hlasitost, jasně, velká hlasitost v okolních budovách, proto je tady přišel pro zásoby do skladu a dva vojáci, ty jsou v léčení. Takže tohle je dobrý. No, my se tady tedy nějaké máme, ale já budu potřebovat právě ještě nějaké ty specializace, počkám na nějaké ty špiony. No a mohli bychom to zase udělat s nějakým tím střihem, protože aktuálně je to opravdu, řekněme, spíš o tom čekání. Mohl bych verbovat další vojáky, ale úplně, abych řekl pravdu, ještě to nemám až tak osahaný, ještě jsem vlastně tu hru ani nepřehrál, ani za kamerou, což ani nevím, jestli půjde v této verzi 0.9, v této vlastně, řekněme, beta verzi.
A raději si chci nějaké penízky nechat, ono se to nezdá, ale skoro 8 tisíc, to znamená 5 dní a jsem bez peněz, jo, a ono tam zase tak velký posun třeba v těch misích nebude. Proto já nechci verbovat další vojáky, chci z těch vojáků, který mám, a já jich mám docela dost, když se podíváte, tak já mám jednoho špiona, 6x artilerie, to je 7, 4x radista je 11, 4x pěchota je 15, a 12x vojín je 27, 3x ženista je 30 a to je všechno. 30 vojáků. 30 vojáků a na mise většinou potřebuju 3, 4, jo. Takže jako to je úplně v pohodě. Jenom potřebuju dosáhnout těch požadovaných zkušeností, abych mohl mít ty požadované specializace. Tady přesně tenhle ten, jo, můžeme si to ještě ukázat. Tomuhle z tomu vadí, že už dosáhl té síly a že proto, aby z něj byl tankista, sílu nepotřebuje, proto není spokojen, on dál tu sílu trénuje, on nepřeběhne na cvičák vedle, ale nahlásí mi, hele šéfe, jako vážně chceš, abych si tady furt boxoval, to mi nic nedá k dosažení mého cíle. Já mu řeknu, ne, nechci, přeběhni vedle. A on krásně přeběhne. Jinak budovy, buď je chodí opravovat vaši vlastně údržbáři automaticky, anebo kliknu tady opravit, potom tu bliká nad tím taková ta ikonka opravit a jde to opravit. Ale pozor, v tu chvíli samozřejmě to zase tak. Jo, můžeme dát i na více budov, ale musíte mít, jenom jak dokončil myšlenku, pozor, v tu chvíli samozřejmě potřebujete mít volné údržbáře, že jo, že bez údržbářů vám to bude k ničemu. Tak jo, takže já vytrénu, vycvičím ještě pár vojáků a ještě nějakou misi dáme. Tak, tenhle ten, co se ti nelíbí, specializace, jo, 70, takže ty potřebuješ, abys mohl mít letce třeba, tak potřebuješ získat body, tak tě pošleme sem, potřebuješ zkušenost. Jo, jinak všechno ostatní má a potřebuje zkušenost. Z tohohle rovnou můžeme tady udělat ten splnil cíl a má 62 a 69, tohle je docela dobrý, protože z toho můžeme udělat letce. Já z něj teď udělám, co z něj uděláme? Uděláme z něj tohodle specialistu. Tak a pošlu ho tedy, teď mu nastavím cíl na letce. A nechám ho tam ještě chvilku běhat. Paráda. Každopádně, za chvilku u vás vlastně hned. A budeme pokračovat, uděláme pár specializací a uděláme ještě nějakou tu misi. Jdeme tedy vydělat zase nějaké penízky tím, že splníme nějakou misi. Já bych tady měl mít k dispozici minimálně dva paňáčky, dva vojáčky, kteří se můžou upgradeovat na vyšší specializaci. První z nich je tady Gonda a druhý je Ethan. Jeden z nich může jít na letce a druhý, pokud se nepletu, může jít na dělostřelectvo, respektive na posádku tanku. Já když se podívám, tak je to úplně jedno, jestli letce nebo tank. Já bych možná začal tady tím tankem. Proč se dívám? Protože já... teď nám tady bouchlo něco. Pozor, bouchla nám budova. Potřebujeme okamžitě poslat údržbu. Na údržbě jsem musel trošku zapracovat. Postavil jsem další tady dvě boudy pro údržbáře. Já se jenom obávám, že teď nebudu mít dostatek peněz na to, abych postavil právě základnu pro tank. Nemám. Nevadí, zkusíme si vzít půjčku. Takže zeptáme se na půjčku. Půjčili nám něco? Něco málo nám půjčili. No, není to mnoho, ale něco málo nám půjčili. Uvidíme, jestli mě to celý nepřivede do bankrotu. Musel bych asi propustit pár vojáků potom a začít zase pěkně od píky. Každopádně, tady můžeme dát takhle cvičák pro tanky. Nebo cvičák, no. Říkejme tomu cvičák. A podíváme se, to znamená, tenhle ten šel na špiony a tenhle ten šel na tank. Takže tenhle ten na špiony, to znamená, z toho můžeme udělat špiona, ale až za chvilku. Z toho uděláme tankistu. Tak, a jdeme na misi. Tady zase nějaká mise zmizela. Tak, tady můžeme tuhle tu misi splnit, to znamená, potřebujeme radistu, pošleme tohodle 160, pošleme tohle 150 a potřebujeme jednoho tankistu. Tak, odstartuje misi, vrátíme se zpátky a podíváme se, co tu ještě máme.
Tak, tenhle se může jít na tohlece. Já tam na tu misi vlastně poslal toho radistu, který mohl jít na špiona, což nevadí, tady máme, helejte se, jednoho zraněného, už je to v pohodě. Kuchař se nemůže dostat do práce, jak to, že se kuchař nemůže dostat do práce. Tady potřebujeme taky opravit budovu. Opravdu ty budovy potřebuji opravovat čím dál tím víc, jo, vidíte, že tady ty domečky, takže já také všude naklikám oprava. Údržbářů tady mám hodně, možná jsem to na začátek trošku přepískl z velikostí té armády, možná jsem mohl dělat menší armádu, protože opravdu penízky, to bude teď asi největší problém za chvilku. Na druhou stranu, ono, tím jak začnu plnit mise, tak by to mělo být i ohledně těch penízků daleko, daleko lepší, jo. Tenhle ten se může tedy vylepšit na co? Jo, ten může jít na letce, což aktuálně nemůže, anebo může vlastně, mám penízky, takže na letce můžeš, takže já tady postavím hangár, ještě tam musím udělat cestu, a nevím jestli ještě, jo, ještě bude chtít elektřinu, přesně tak, takže, kde máme, tady odsuď, paráda. No a tenhle se teda může specializovat nebo povýšit na letce. Tak, když se koukneme na misi, tak tady máme misi letce a dvakrát ženistu. Koukneme na to, jestli máme dva ženisty. Máme, tak jo, tak jdem na to. Takže ženista, no a letec. Tak jo, takže další start, další mise. Aha, jo, takže nemůžu, protože ve chvíli, kdy běží jedna mise, nemůžu udělat druhou misi, musel bych postavit další heliport. No a upřímně řečeno, dostavby dalšího heliportu, kolik by stála taková sranda? 3690, to nemám, takže dostavby dalšího heliportu se úplně nemůžu hnát, ale už mám vlastně připraveno, už můžu rovnou, jakmile se vrátí, tak můžu zase samozřejmě udělat rovnou naplnit vrtulník a odletět na misi. Tady se můžeme podívat, že z tohohle můžeme udělat tady taky letce, takže máme dalšího letce. Paráda. Takže máme pár letců, máme nějaké další a další specializace. Problém samozřejmě je v tom, že nemáme penízky. A tady ještě chvilku bude trvat, než ta mise bude dokončena, takže já také zrychlím. Teď bych se hlavně chtěl opravdu zaměřit na tu údržbu, to znamená, že já jim tam také všude naklikám tu údržbu. Nevím úplně, jestli měli by chodit sami na údržbu, a když jim to naklikám, tak jim to asi půjde, řekl bych, snáš. A když jim zase naklikám všechny budovy, jak jim taky moc nepomůžu, že jo? Ale snad věřím, že dorazí a že všechno opraví. Jo, tady už opravuje. Pohodě. Takže jo, mise splněna. To znamená, že přistane vrtulník. To, aby se mu to tady pod lyžinama nezbortilo. Šup. Pohodě, v pohodě. Všichni zdraví. Jo, super. Tak. Získali jsme penízky. No a hned jdeme na další misi. Hned můžeme udělat další misi. A můžeme udělat vlastně klidně tuhle tu misi. Protože máme ženistu, a máme tady letce. Sofia, ta půjde už na svoji třetí misi. Tak, start mise. Takže další mise, další penízky budou. No a já taky pomalinku doufám, že za chvilku už nějaké to území celý obsadím zpátky. Abych dostal vlastně 5000 denně, že jo? Což je pro mě důležitá věc. No a co tady máme? Tady můžeme tohohle vojáčka můžeme povýšit na špiona. Takže já ho udělám na špiona. A tohohle vojáčka můžeme povýšit na co? No na nic ho povyšovat nebudu, nechám z něj radistu zatím. Protože on jinak může jít samozřejmě na špiona, ale já potřebuji, jak už jsem říkal, i nějaké ty základní specializace. Jinak budu samozřejmě potom mít jenom ty vysoký a to taky není úplně dobrý, jo. Tady koukám, že občas nějaká, jo, všiml jsem si, že ta ženská, že mi se ty ženský občas zmizí. No, takže pozor na to, to bude nějaká vojanda asi. Úplně jsem ještě nepřišel na to, co to je, ale občas tam naskočí mise ženský a ta zmizí. No, ještě nás čeká hodně dlouhá cesta.
Bohužel nikde jsem ani nepřišel na to, kdyby tam třeba bylo napsáno kolik čeho. Tak tady potřebujeme ještě jednoho tankistu, abychom mohli zautočit semka. Opé, pěchoty máme dost, ale chybí nám tankista. A tady máme dva špiony a máme i dostatek radistů. Takže super, takže tuhle tu misi uděláme potom. Tak, elektřina došla, nebo ne došla, ale pokles elektřiny. Co se vám nelíbí? Proč pokles elektřiny? Jo, protože není palivo, což je samozřejmě zase, že jo, problém, protože jakmile dojde palivo, tak tam potom samozřejmě generátor nevyrábí. No a palivo mi dopravují zase údržbáři. To znamená, že údržbářů mám furt málo. No, bum. Už to tam bouchá. Už jsem přetížil. Tak, mise splněna. Doufám, že úspěšně. Každopádně budu muset, nebo potřebuji další a další údržbáře. Tam jsem se trošku poučil, že těch mám furt málo. Úspěch. Paráda. Jasně. Tak, pojďte to. Tady nemůžu nikde udělat žádnou prioritu. Nemůžu, tak doufám, že tam přijdou. Každopádně, já se kouknu na další misi. Co jsme říkali? Tuhle tu misi, že jo? Že můžu teď splnit ještě. Takže zase... 145, 228 Cheryl, to je vojanda, a David, 97% úspěch na vítězství, takže de facto 100%. Potom potřebujeme, jo, a teď už by to teoreticky mělo jít zase samozřejmě snadněji, tady já když se vrátím, teď to houkání, to vypni se, už tam opravuje, no oprav to, každopádně, já když se vrátím sem, tak, tenhle ten, jo, ten potřebuje na svoji specializaci ideálně zkušenosti a tenhle ten může jít na co? Ten může jít na špiona. Já ho zatím na špiona nebudu posílat, já ho zatím nechám tam, kde je a nechám ho pošlu trénovat inteligenci tady. Tak co ty elektrárny, už to tady opravil? Makej. Ať mi to tu přestane houkat, je to trošku otravný to houkání. Tak, no já vím, ale když tam už maká, už tam opravuje, dělej, šup, mákni, oprav to. A doplň ty okolní, takže taky doplnit. No, údržba. Tak jo, dobrý, už jde. Pro palivo, tak nanož tam palivo. Au, vypouchla další, kterou jsme přetížili. Jo, takže vidíte, když potom přetížíte jakoby energii, generátor, tak vám začnou bouchat, prostě schoří, jo. Takže opravdu to chce, abyste měli dostatek údržby. Já tohle to hodně podcenil a myslím si, že teď se tady jako hodně budu divit. Myslím si, že teď budu muset hodně tady začít řešit tu elektrárnu. Možná bych teoreticky mohl okamžitě povolat do služby všechny, kteří odpočívají, tak všechny údržbáře okamžitě pošlu do služby, aby makali a makali poměrně dlouho, protože jinak se tady z toho asi úplně nevylížu, takže tady jsou taky údržbáři, takže taky tenhle jsem dokonce odpočíval dlouhodobě, takže taky makat, všichni budete ve službě, nesmím na to potom zapomenout samozřejmě, protože kdybych na to potom zapomněl, tak dojde k tomu, no jo, když oni všichni odpočívají, kdybych k tomu potom zapomněl, tak dojde k tomu, že budou demotivovaný, budou nespokojený a můžou utéct, jo? Takže pozor na to, to se vám samozřejmě může stát i u vojáků, i u jakýkoliv jiný profese, že vám zdrhnou, že dlouho třeba budou někde na nějakým pracovišti, nenecháte je vyspat, nenecháte je nic jiného, a oni vám prostě zdrhnou. Tak, pohoda, všichni se vrátili v pořádku, což u mise, kde bylo 94% šance na vítězství a nic jiného neočekávám. Tak, další misi.
Co tuhle? Jsme schopni splnit tuhle tu misi? Radista. Pošleme tohodle. Tohle. Tohle. Oh, 85% skoro. Tak, startujeme. Další mise. Paráda. Už to lítá. Hlavně se mi povedlo, když vidíte, když se všimnete, obsadit další území. Což je paráda, protože kromě toho, že jsem tady získal další možnost nakupovat jídlo, no, ono samozřejmě jde o to, že ono jim nějakou dobu i trvá, než vlastně tady doplní a tak dále. A můžete vždycky jenom, máte omezený počet, kolik můžete kde koupit. Jo, maximální vlastně nabídka, takže tady samozřejmě tyto jsou dražší, ale zase máme už dvě alternativy. A to je hrozný ten zvuk, ta siréna, to upozornění. Ale hlavně se mi povedlo vlastně obsadit další území, takže už mám 3 území a jedu na 15 denně. To znamená, že z 8, minus 8 jsem se dostal na minus 3 a dostal jsem se i finančně do dobrých čísel. Já počkám ještě na dokončení této mise, protože potom bych se tady kvrhnul do... Dobrý, přestalo to houkat. Paráda. Potřebuji potom máknout právě a podívat se pořádně na tu údržbu. Jo, teď mám nějaký penízky, něco jsem si našetřil, vidíte, jsem tady i skočil na další úroveň, ale hlavně jsem si něco vydělal tedy teď pomocí těch misí a budu se muset podívat na údržbu. To znamená postavit ještě nějaké budovy pro údržbáře. Teď hlavně si musím dát pozor, abych je právě nedemotivoval, protože oni teď jedou de facto bez přestávky, údržbáři. Takže pozor na to, abych se neodehnal. Víceméně jsem se teď skoro vůbec nevěnoval vojákům, už jsem dlouho ani žádného rekruta nepřijal. Takže se budu muset podívat na to, jak jsem na tom s vojáčkama. Tady k 2 tanky a 2x pěchota, to bych taky měl být schopný splnit tuhle tu misi. Samozřejmě uvidíme, jak na tom budu dál. Co je tohle za strejdu tady? Yes, sir. Co to je za strejdu tam? Na to nemůžu vůbec kliknout. Nevím. Tak, a tenhle yes, ten sir. Co? Jo, tak ten má odpočívá, protože jeli vlastně non-stop. Když jsem potřeboval, aby udělali dost výzkumu na ty budovy, tak jeli non-stop, takže teď bude odpočívat. Nebo respektive jeli non-stop, chvilku odpočíval, druhý mi zdrhnul a ten se teď může vrátit do služby. Tady opravit. Tak a já si myslím, že ještě až tady dodělám tenhle ten, tady koupíme palivo, až tady dodělám tenhle ten problém, tohle opravím s těma elektrárnama, tak se podívám právě na ty údržbáře a vrátím jim, aby jeli noční denní, to znamená, že jo, že tady vypnu tohle a u druhého vypnu tohle. Jo, a měli by jet vždycky noční denní. Yes, sir. Tak a musím si to pohlídat. Yes, jo, opět vidíte, jídlo, stamina, motivace, všechno jim klesá. Takže je opravdu dobré to nechat třeba krátkodobě, jako já, abych udělal to, co jsem potřeboval. A potom to zase vypnu. Tyhle si dlouho odpočívali, ale stejně je pro mě lepší prostě, když půjdou na střídačku, jo, noční denní, úplně ideální. Jakmile pak tady skočím na další úroveň, na další level, tak potom samozřejmě tyhle ty můžu ještě nechat, nebo tahle ještě takhle, a tu druhou tu nechám ještě chvilku zaměstnanou na stálo. Co mise? Mise za chvilku bude splněna, takže ještě počkám na tuhle tu misi a bude to pro dnešní epizodu všechno. Musím říct, že se to potom trošku už rozjelo. Tady problém s těma elektrárnama, vidíte, že i přijímací budova bych chtěla opravit. Takže budu muset opravdu hlavně na tu údržbu se pořádně zaměřit a trošku jsem to ze začátku podcenil. Yes, tak, máme tedy splněnou misi, koukneme se na to. Jasně, mise splněna úspěšně, vítězství. Tak, doufám, že jsme nepřišli o žádného vojáka. Paráda, všichni se vrátili. Zdraví a odpočatí z mise. Tak, tady přeskočíme zase, že jo, jsme nejspíš obsadili, přesně tak, obsadili jsme další území mapy. Takže když se na to podíváme, tak jsme obsadili už i tohle z toho území. Já bych možná teď ještě jenom zkusil i tenhle ten útok.
Já ho střihnu, to znamená, že já pošlu vojáky. A nepošlu, já mám jenom jednoho tankistu. Tak jo, takže nepošlu vojáky. Ode mě je to tedy pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ti daří. A já se na kanále Krejcak u další epizody ze hry One Military Camp budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Barry a farmář Lukáš. Děkuji.